Zdravíte všichni, tady je Nejva, vítám vás u posledního dílu z Fright Night ze hry Rollercoaster Tycoon 3, protože v tomhle tom díle čekám, že tohle tu mapu ukončíme, bude na čase, protože už máme pěkně, pěkně roztáhlou a možná už to není tak úplně záživný, takže v tomhle tom díle bychom měli splnit ten poslední úkol, který nám tady klade úroveň Tycoon, to znamená postavit jednu horskou dráhu, která má minimum excitement 7. Tak, proto abychom ji mohli postavit, tady se nám řítí nějaká zábava, nějaká atrakce. Proto abychom ji mohli postavit, tak jsme si koupili tady takový obrovský kus tohle z toho parku. Jak jsem zjistil, tak to nebylo potřeba kupovat úplně celý, ale máme to, stalo nás to strašně, strašně moc peněz, ale jako fakt to stalo asi 30 nebo 40 tisíc. Bylo to peklíčko trošinku. Ale měl jsem docela dost času na to, abych aspoň tady vyhezkal tuhle tu část toho parku, tu prostřední, která byla taková jako popelkojní, protože byla naposledy postavená a byla prostě bez dekorací a byla prostě ošklivá, no, to je jedno. Takže mám tady spoustu stromů, máme tady takovou sekci hřbitov, na to jsem moc, moc pyšnej. Tady máme hrobečky, tady máme kostlivce, co nám leze, tady máme duchy, pozor, pozor, tady máme duchy, kteří nám lezou z hrobečků. Hoho, spooky. Tak, tady máme kostlivce, buff. Tady někde máme Drákulu, který leze z rakve. Ukaž se nám. Tak, to je přesně on. Máme tady taky horší světlo, ale to snad nevadí. Tady máme kostlivce v koši. No, je to tady prostě strašidelný. Občas dostaneme nějakou cenu za nejlepší park s děsivou scenérií. Nemáme tady zatím žádný oznámení, ale takhle. Takhle, ne, ještě ne. No to jedno, musíte mi věřit. Prostě ho máme. Určitě se dostaneme za chvilinku. Tak, tady jsem udělal takový místo, který se mi hrozně, hrozně líbí. Protože to má jako fakt vložně parkovou atmosféru. Jako to si myslím, že se mě povedlo, musím neskromně říct. Ještě bych to měl nějak jako dobře. Já jsem sem postavil ty stromy. No prostě tady to, co se mi hrozně líbí, takhle tady to kolem. Máme tady strašidelný les, který jsme postavili tady takhle vzadu. Máme tady mlejn a spoustu stromů a keřů, takže je to děsivý. Tady uprostřed máme nějaký nápoje, nějaký koblihy. Možná by to chtělo trošinku lásky sem dát a tady to ještě nějak jakoby zabydlet něčím. Tím se budeme zabývat asi teďka. Máme 5600 dolarů a na to bychom postavili tu atrakci, kterou potřebujeme. Já jsem si tady vyhlídl, tak doufám, že... Ne, Rolling Thunder, jo, Rolling Thunder by to měl být. 7,54 potřebujeme, zhruba 14 000, jo, takže trošku to cheatneme a zrychlíme čas. Mezitím se můžeme trošinku podívat na to, jak to tady ještě jako udělat hezčí a krásnější a strašidelnější. A mezi tím vyděláme, doufám, dost peněz, protože ten trend je nastavený dobře. Máme tady, jo, lidí zase nic moc, možná by jich tady mohlo být víc, ale reklamní kampaň už dělat nebudeme, to nemá smysl. My myslíme něco tady s tím, tady jsem začal dělat taky takový hřbitůvek, ale možná bychom tam mohli dát ještě něco jinýho. No tady teda jakoby není už moc co, tak něco vymyslíme. Něco, jakoby něco, aby to bylo relativně rozumný, protože jako věci jako Giant Skull, je to možná děsivý, ale mně se to jako moc nelíbí. Taková obří lepka, co s tím asi, že jo. Strašidelný dům, ten tam nedáme, protože ani nemáme místo. Tady jsou nějaký stromy. Monster animatronic. To je takový hrozně kýčovitý. Pumpkin patch, jasně, hromadá. Tady máme kládu. Možná kládu bychom se mohli dát. Čekat, ale někam vedle automatu, jo. Vedle bankomatu. Aby všichni viděli, jak skončí, jo. Když si budou půjčovat peníze.
Máme tady Kládu. Zombie ručičky. Co je ten mamut? Mamut prostě mamutí. Mamut nedělá nic. Super. Jo, tady máme dokonce, jestli můžeme zvolit, jakou chceme velikost těch atrakcí. Jo, tím to vypínáme, aha. Mám dokonce i hýbací a nehýbací. Nice. To je docela pěkný. Dobře, tak dávat tam teďka nebudeme nic, možná tam dáme takhle kolem plot, ať to vypadá aspoň trošinku hezky. Tam už se nám nevydá, tam máme kostlivce, ale to taky nevá. Dáme si je pěkně sem. Všude kam to půjde. Tam taky půjde, gargoyle bude za plotem. Uhuhu. Tak zrychleně to vypadá dost komicky teda. Tady se holky šermovali deštníkama. No. Co sem? Sem něco kouří? Nekouří, zálo se mi to. Tak, co sem? Sem by tu možná chvíli nějaký stánek, protože stánků... Jak moc tady máme, ale čím víc, tím líp, že jo? Tady možná takhle odendáme jednu lavičku. Odendáme tam... to. Tak, přesně tak to mělo být, to se nám povedlo. Tak, stánek. Nic nového tu nemáme. Je to taky relativně chudý to nonstop. Dáme si sem dýně, dýňové koláče. Myslím, že ty jsou fajn. Můžeme chvilinku sledovat, co se bude dít. Jestli nás teda k tomu místní příroda pustí. Neděje se nic, no a je to krásně zrychlený. Tak, trošku strašidelného zeleného kolem. Já tady nemám třeba tady, jako, to ne to pejra, jo. Topiery, nevím, co to je topiery, ale je to prostě asi nějaký zastřížený keřík. Takhle. A máme tady ještě jednoho, jeden keřík zastřížený, a to je... zombie topiery. Tak to dáme sem. No, teď jsem se ztratil, lehce, tam. No. Nevím. Nic moc. To bych chtěl si trošinku ještě propracovat, tady mám z ty věci kolem. Možná bychom tam mohli dát jako takovou výjimku, tady máme nějaký mangrove. Nevím přesně, co to je mangrove, ale dáme si tam mangrove takhle za to. No, to je jako oživenější. Možná by to nebylo od věci. To trošku proložit tady, těma zelenýma. Tady je strašidelný les, tam bychom mohli nechat. Ale možná, že i tady, tady takhle třeba, sem. Bychom mohli dát zelený stromy. No to by přece takový živější trošinku. Tak, jedna mangrove. Tak, takhle tady je místo. Druhá, super. Co dál? Tady jsem, no výborně, výborně. Tady mám místeček na mangrove, hafo. To je dobře. Jo, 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 jo. Tak, tady trošinku přeženeme. Ono to čas od času neškodí něco přehnat. Sem. Paráda. Lovely, lovely. Tady taky půjde. Tady to půjde. Paráda. Taky prostor. Super, co? Trošku to oživilo. Ani moc ne, co? Možná bych chtěl trošinku víc. Tam se mi to nechce úplně dávat, to je taková naše... takový náš hodně strašidelný les, takže ten musí být prostě mrtvej a tmavej. Tady? Jo, jo, jo. Tady taky. Je to super. Tak a co keříky? Mohli bychom třeba keříky. Kenty a palm, jo. Co je sakra Kenty a palm? Počkat, takhle.
jsem to nemusel moc trápit, ale docela mě to zajímá. Tak, jo, dobrý, dobrý, tak já to... Pěkně kolem. No pomalinku se blížíme k té naší vysněné částce 14 000, která nám teda jako umožní tam plácnout konečně ten... tu horskou dráhu. Tady už se nám to asi nikam nevydá, co? Nebychom možná takhle. Tak. Tak. Takový zelený ostrůvek. Jo, vidíte? Vyhrali jsme cenu nejlepší strašidelná scenérie. Haha. To nás baví. Tak a v tomhle tu chvíli si myslím, že máme hotovo. No úplně hotovo nemáme. Ještě jsem tady chtěl udělat takovou nějakou strašidelnou věž, zeď nebo něco takového, nějakou zříceninu z těch kulis. Tady to je taky takový prázdný, ale tam už to asi moc nenaděláme. No to moc nevadí. Ještě tady místo na zlepšování je. Určitě bys to natáhnout ještě nějak tady dozadu, protože ta horská dráha zabere jenom takovýhle relativně malý kousek, takže ještě tady vzadu by něco mohlo být, ale asi už to nebudeme hrotit. Teď se jenom počkáme na to, až si vyděláme dost peněz. Můžeme vám řeknout, jak se daří našim atrakcím. Stejně nám takhle toto. Velký Cthulhu, ku podivu, jak jsme ho přesunuli tady z toho místa sem, tak prostě vydělává úplně jinak. Už máme 2 500 z něj jakoby celkový profit. Předtím to bylo hrozně málo, asi 400. Za možná stejně dlouhou dobu, nevím, možná jakoby trošku kratší, ale hrozně to nefrčilo tak, jak to frčí teďka. Tady jen ta obří houpačka, klouzačka, no co to je, tak nám vydělala 2100. Tady máme, na co jsem se chtěl podívat. 5800, no, tak to je asi jeden z favoritů. Hershey's Kissing Tower. 8500, jo, paráda. Super, frčí to, jde to dobře. Ty atrakce jsou odladěný, aby prostě vydělávali co nejvíc. Trošku jsem se s tím piplal před časem. Takže to je fajn. 10 000, super. Tady nám něco nefunguje. 9 500. 9800, co se dělám z ty 5300, taky není špatný. Tak, nově 18 000 zůstý. Taky dobrý. Diablova jízda, 13,5. Tak, a Winged Thread, kolik nám vydělává tady ta první horská dráha? 27 800, to je nádhera. Tady Frankensteinův sešup, moment. 2,5, no, jako, dobrý, není to nejhorší. O, 20 litrů za růžovou vdovu, super. Tak a myslím si v tomhle tu chvíli, hej, trošku světla by se hodilo, když budeme stavět. V tomhle tu chvíli už asi máme to, co potřebujeme. Takže, ukaž se, Rolling Thunder. 13 300, no to možná bude trošičku víc. 13 800, dobrý, to furt máme. Tak nějak rozumně to umístit teďka. Tady to místo je dobrý, možná i takhle na kraji by to bylo fajné. Ať tam je místo na... Tak jo, tak já myslím, že takhle by to mohlo klapnout, co si o tom myslíte. Takže jedem, 13 499, na to máme, lubo tam, a je tam. Tak, pojďme, natáhneme tam chodníček. Možná v tomto chvíli už můžeme udělat toto. Natáhneme si tam přístupovou cestu. Jo, to možná bude dobrý. Tam je ten chodník docela dlouhej. Tak, šup. Tak, teď si dostáváme na tuhle úroveň, takže to... No, tak. A teďka dolů, snad to vyjde. Nevíde co.
Ty pogo. Proč to nevíde? Bude to chtít asi ještě takhle. Jo, jo, to je přesně ono. Počkat, je to ono? Není to ono. Počkat, dolů, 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 dolů. Tak. Jo, takhle to je ono. Tohle dáme pryč. Super. Takže máme vstup. Ještě cestu pryč. To je taky důležitá, jinak se nám tam budou hromadit horníci. Pardon, návštěvníci. Tak, to budeme tady trošinku asi takhle jako celku prasácky. Ne. Čekat, tak. Tak by to mohlo být, výborně. Výborně, máme tady lavičku, která je teda jako tak nějak v celku bezprizorní, ale to nevadí, ono tady asi tolik lidí nechodí, což se možná změní, ale v tuhle chvíli oranžová, tady přitlačíme trošinku na vstupný, jak to máme rádi, a jedem. Možná bychom se mohli podívat, jak nám to frčí. Ona sice tma a noc, nikdy žádný světlo. Ale aspoň vidíme, jak to frčí. No, tak z vrchu to vypadá pěkně, barevně. Houli mouli. Hej, dobrý. Chápu, Excitement 7. Já vidíme lépe. Super, ten náš zábavní park. Spousta hodin práce, když tak musím říct. A jsme doma. Super, já myslím, že dobrý. Co nám na to řeknou grafíky? Excitement 7,57, 8,12, Intensity, výborně. A Nausia Medium, to je úplně parádní horská dráha. Takže, tram trada, excellent, je z nás Tycoon. A máme tady další designy horských drah, super. Kdybychom chtěli, tak můžeme stavit až do Haleluja. Ale nebudeme, protože v tuhle tu chvíli tady ta mapa končí. Dáme si chvilku pauzu i od Rollercoaster Tycoonu jako takovýho, protože mám teďka v Merku jinou, relativně podobnou hru, nechte se překvapit. Začnu to točit asi velmi brzy, takže bude to další Tycoon, kdy budeme točit filmy. Možná už někteří víte, o čem mluvím. Uvidíme, jaký na to bude ohlas. Myslím si, že Rollercoaster Tycoon 3 neopouštíme úplně, že se k němu za čas zase vrátím, protože ho máte rádi a mě to taky baví. Možná zkusíme nějaký další mapy z těch datadisků, tady ze Souktu a z Wildu, mohlo by to být zajímavý, udělám si třeba nějaký vodní park a takovýhle, to by mohlo být docela dobrý. Ale tuhle z tu chvíli je konec, takže díky moc za pozornost, mějte se fajn. Budu hrozně rád, když mě napíšete do komentářů, jak moc se vám tady ten Let's Play líbil, jestli byste chtěli další díly, nebo něco podobného. Každopádně díky, mějte se fajn, uvidíme se u nějakého dalšího Let's Play. Zatím čau.